Dobré odpoledne vám, divákům. Pane předsedo, co říkáte na to vyjádření ministra zahraničí, že se dorovnají síly na české a ruské ambasádě? Je to dobrý nápad? Já si myslím, že to není dobrý nápad v tom smyslu, že zahraniční politika a diplomacie by se měla dělat formou jednání, nikoli v ultimát, protože ultimáta, zvláště vůči velmocím, a to říkám z pohledu toho, že musíme jednat jako suverénní, svobodná a sebevědomá země, tak i suverénní, svobodné a sebevědomé země, když dochází vzájemně ke krizi i mezi velmocemi, tak se snaží jednat. Takže to je politika sebevědomé, suverénní země. A já si myslím, že ultimátum v mezinárodní politice v podstatě znamená, ale to i v té vnitrostátní, že v podstatě ta strana nemá zájem jednat. A teď je otázkou, co tedy má vláda připraveno, jaký bude výsledek pro Českou republiku. Protože my s Ruskem spolupracovat musíme, protože logicky potřebujeme ropu a plyn. Zároveň i naše podniky chtějí exportovat. Takže my se té spolupráci nevyhneme. V okamžiku, že nebudou fungovat ambasády ani v Moskvě, ani v Praze, tak za nás bude jednat například německý velvyslanec o našich zájmech, což opravdu je velmi špatně. A jak také vidíme, tak už okamžitě využili tu situaci například Němci. Konkrétně včera přiletěl do Moskvy saský premiér a i hned řekl, že má zájem o to, aby se stali německým mostem na východ a domnívá se, že je potřeba obnovit dialog na všech úrovních. To znamená německý most mezi Německem a Ruskem, to znamená vynechává Českou republiku a samozřejmě Němci okamžitě těchto našich diplomatických a geopolitických chyb využívají. To znamená, znova říkám, pakliže došlo k narušení suverenity České republiky a zatím ty důkazy v České republice nebyly schopny ani tajné služby předložit, jsou to pouze nepřímé důkazy a když si dovolím ocitovat ředitele Národní centrály proti organizovanému zločinu, což je policie, tak ten nám tady sdělil na bezpečnostním výboru a jinde, že na základě zjištěných nepřímých důkazů a probíhajícího vyšetřování zatím není možné zahájit ani trestní řízení, zahájit soudní řízení, tak by skutečně my jsme vyzvali, aby byly předloženy ty důkazy. Teď je velmi napjatá geopolitická situace mezi velmocemi a jejich spojenci, takže se ty diplomaté vyhošťují jak na v Polsku, Bělorusku, Česká republika, Rusko, USA. Hrozí válka na Ukrajině, to by bylo pro nás fatální, kdyby tam ten konflikt vznikl, protože exodus 45 milionů Ukrajinců, tak to by bylo pro nás velmi nepříjemné. To znamená, já znova navrhuji, abychom jednali, zahraniční politika se dělá dialogem a jednáním, nesmíme jednat servilně, musíme jednat sebevědomě, ale jenom jednáním můžeme dosáhnout svých cílů, protože ultimátum znamená konec jednání. Rozumím. Já na to navážu, vy jste ostatně včera navrhoval, aby se místo vzájemného vyhošťování diplomatů zasedlo ke společnému jednacímu stolu. Jak si to představujete konkrétně, respektive už ruská strana dávala najevo, že vlastně o žádné jednání nestojí? Ano, je to ale z toho důvodu, že když se vyhlásí ultimáta, no tak pochopitelně, jak jsem říkal ve svém předešlém vyjádření před chvílí, tak na základě ultimátum přeci znamená mezinárodní politice a diplomacii. A já se pohybuji v mezinárodní biznisu celkem úspěšně více než 20 let. Ostatně znám, že jsem ve vedení velké asijské nadnárodní cestovní kanceláře, tak vím, že i v mnoha krizích se 99% problémů dá vyřešit tím, když si lidé sednou k jednacím stolu a postupně spolu jednají. Často se dají ty vztahy ještě posílit a zvýhodnit pro obě dvě strany. To znamená, znova říkám, musíme jednat jako samostatná suverénní země, odmítám jakoukoliv servilitu a to nejen vůči Moskvě, ale i vůči Evropské unii a Washingtonu i Berlínu, což bohužel je tady problém, že k té servilitě dochází od některých našich politiků. A musíme k tomu jednání iniciativně přistoupit na základě diplomacie. To znamená, já být na místě vládních činitelů, tak vyzvu ruskou stranu k jednání, není to ostuda, i velmoci se takto vyzývají k jednání, není to prohra, naopak, a měli bychom si vyříkat, co tedy komu vadí, k čemu došlo, jak se k tomu postaví, těch jednání může probíhat i v řadě, ostatně vidíme to i na úrovni jiných světových demokratických zemí. A samozřejmě, znovu říkám, my spolupracovat musíme, stejně spolupracovat musíme. To znáte tě o to, aby ty škody byly minimalizované, abychom byli suverénní, svobodní, aby nám nikdo nenarušoval naší suverenitu a zároveň, aby ta jednání někam směřovala. Ale ultimáta bohužel nikam nesměřují. Říká předseda SPD Tomio Okamura teď v našem vysílání. Díky za vaše názory. Dobré odpoledne.
Děkuji, naschledanou, ať se daří.